Co se to teď bude dít? Budou se tady dít z prdele slajdy. Prdele slajdy je prezentace, kterou speaker nikdy neviděl. Zná jenom téma a ví, že na potvrzení tvrzení, které tam bude, má 180 vteřin. To téma se dozví až tady na stage. Ať s ním souhlasí nebo nesouhlasí, ať ten obor zná nebo nezná, tak si to téma musí za každou cenu obhájit. Tak jo, tak ještě někdo z publika? Bára? Jo? No jestli chceš, pojďte někdo, nebojte se toho. No můžeš taky. No. Tak pojďte obě holky, budete se doplňovat. Já nabírám vám mikrofony, to dáte dokupy. Výborně. Znáte se? Tak to je ještě lepší. Tak, mám. Baruška a Maruška. Baruška, Maruška. Tak holky, jaký dáme číslo? Řeknu jedna, řeknu druhý. Pět. Vážení přátelé, vítáme vás na Barcampu v Plzni, který, jak jistě všichni víte, je mnohem lepší než profesionální konference TEDx. Dávám slovo své úžasné kolegyni, která vám o tom řekne víc. Děkuji, jak jste si mohli všimnout, tak jako Barcamp je prostě nejlepší. Máme ten největší podíl na grafu, i když teda jako prostě není to oficiální, ale my na TEDx kašlem, protože my jsme prostě lepší. Všichni to víte, že jo, proto jste tady. A předávám slovo. Ti nejmoudřejší z nás bývají ti nejstarší, protože mají nejvíc zkušeností. A rozhladěte se všichni kolem sebe, najděte toho nejstaršího. A zjistíte, že Barcamp je skvělý právě v tom, že tu staří lidé nejsou. Ale jako pořád jsou tady na blízku minulý časy, že jo? Hlavně ty mrtví lidi, jako. Těch je tady pořád mezi náma spousta a Freddyho těž neuslyšíte z rádia. Ale tady na Barcampu ne, na afterparty si budou asi pouštět lepší fláky, no. Takže jako, myslím si, že si to užijeme i bez těch mrtvol, prosím. Já takhle musím trošku dál víc, že to nevidět. Nesmíme zapomenout na to, že nás natáčí. A ne vždy je příjemné to, co potom na tom záznamu vidíme. Přesně to je ten důvod, o tom jsem mluvila. Protože, přiznejme si to, ne vždy děláme věci, na které jsme pyšní. Ale Barcamp je o tom, že zábava stoupá, pořád je tu ta vzestupná tendence, a i když tu nejsme všichni z IT, tak si to umíme užít. A občas si to užívají i ti, kteří vypadají poněkud odlišně, jinak než ten zbytek společnosti, ale no, může to být třeba jako ta zmiňovaná pařba v Chicagu, jak tady někdo zmiňoval na přednášce. Nebo se taky můžeme dostat k velmi kontroverzním tématům. Určitě to tady není jako ve škole prostě, v tom jsme lepší než ten TEDx, ale jediné, co o tom můžeme říct, je například Koldo, podej mi mikrofon a nepodřívej tu mrtvou kočku. Občas se tváříme hrozně chytře, ale vlastně nevíme, o čem je řeč, ale to vůbec nevadí. Stačí, že vypadáme dostatečně inteligentně na to, abychom si zvládli hrát s mobilem. To se tady celkem cení. A jak je z tohoto grafu vidět naše konexe, naše vlastně prostě naše kontakty pořád rostou, protože jsme tady na Barcampu, všichni se nám tady. Hlavně ryba je kámoš, než rádlo. Ano, pojďme si to zopakovat všichni. Ryba je kámoš, než rádlo.